Strana 11, cvičení 5, přečteme si zadání. Příklady vyřešte a ke každému z nich vytvořte slovní úlohu. Tak, vyřešte, to uděláme nejdřív, a potom ještě ty slovní úlohy. Takže jdeme řešit. Bez závorky se závorkou, tak pozor na to. Máme tady nějaké vstupenky. 350 minus 3x70, to znamená 350. Násobení má přednost 3x70, 3x721, 0 k tomu 210. Takže to se rovná, to vememe z paměti. Bez dvou stovek je 150, bez stovky 140. Tak, a teď ještě si ukážeme druhý příklad. Pětkrát závorka, takže nejdříve opíšu ten začátek a vypočítám závorku 90. 5x9 45 a Protože to je 90, je tam 0, 0 k tomu. Tak, další vypočítejte a už přemýšlejte, co by to mohlo být za slovní úlohy. Takže přerušte video a dopočítejte, a potom si budeme povídat dál. Tak, máme? Máme vypočítáno všechno na papírku nebo v sešitě. Dáme řešení. Tohle jsme vypočítali. Dobře, teď se ještě podíváme dál. 1000 minus násobení mělo přednost 9 x 20 180 bez 100, 900, bez 80 28 20. 500 minus 4 krát 40, 4 krát 4, 16, 0 k tomu 160, 400, 340. Tak, závorka má přednost, takže to je 90 krát 2, 9 krát 2, 18, 0 k tomu, 180. A, a tady, tady má přednost Tady má přednost závorka, takže tohle je 110, a 150 minus 110 rovná se 40. Tak, a teďka jdeme na ty slovní úlohy. Takže, co bychom si mohli představit tady pod úlohou A, když tady vidím ty stupenky nebo jízdenky? To jsou jízdenky vlak, MHD, městská hromadná doprava, autobus. Takže ne stupenky, ale jízdenky. Tak, co třeba? Někdo měl 350 korun, a koupil si tři lístky na vlak a my se ptáme, kolik mu zůstalo. Nebo pět osob si kupuje lístek na vlak a na hromadnou dopravu. Já se ptám, kolik zaplatili. Nebo někdo má tisíc korun, jde s tisící korunou na pokladnu a tam kupuje Devět lístků na hromadnou dopravu. A my se ptáme, kolik mu paní za okénkem vrací. Tak, to jsou takové nápady. Já si myslím, že ty další vytvoříte sami.